I have a package for him. Are you at home? You can pick it up. Is it 48 Albion Street? Okay, get down here. Thank you. Yeah, please bring some ID. Okay, thanks. Bye. Jo, je tady. Čau. Já vás celým, já mám infarkt. Já jsem v pyžamu, Ondřej spí a vy tady stojíte. Tak mě rozbudit. Tak asi pošli, ale já budu čekat. Jako jak to? Jako jak to? Prostě jak to, že se tohle to děje? Nespím. Proč jsem vzhůru? Protože čekáme jakýho člověka, který nám má předělat digestaci, no proto jsem já vzhůru. Jako já pracuji, že do půlnoci, prostě, že já bych jak spala. Proč tady jsme? Řekni něco. Drž to. Řekni něco. Okay. Ráno, princezno. Cože, ty vole? Co tady do pičí děláte, ty vole? To mě se neptej.